Ta cesta do Běšin v Petrovičkách. Jarda má nový stroj. Pustoprávdej kemp. Co si mě řekl? Zdár. Čau. A je to kino? To bylo dobrý, jo? Je to zrcátko. Je nebudu bez A je to pravda svatá, zvládnout každou nemoc na to takto v údolí i v pohoří, teda k němu. Thank you.
podstatě tak jako těch 15 let, co tady ty srazy v Běšínech děláme. Už tady po naší levici vidíte, že se za chvilku bude nafukovat rodeobík. Pokud tady máte děti, nebo včera v Outokyně jste si nějaký udělali, tak tady pro ně máme i skákací hrad. Hned vedle, takže to je autodráha. Na druhé straně toho stánku přivezli jsme... Vás tady nebude na podiu víc. Ne na podiu. Tady nás s Karlem, už je nás tady plno. Sem už se toho moc nevejde. Ještě, že jsou holky hubený. No tak trošičku to napínáme, no. Vy, co stojíte tam vzadu, tak právě teď o něco přicházíte. Pojďte sem blíž k nám, k pódiu. Je to tady. První finalistka dívky Škoda týmu 2016. Sociální pracovnice Ladislava Kurincová. Laďko, pojď. Představte si, až jednou budete pobírat sociální dávky, tak Laďka Kurincová tady na pracáku vám je bude. Dana Kalistová. Dana k nám přijela z Českých Budějovic. Trojka Vanda Papájová. Vanda přijela z Klatov. Její 21 let měří 169 cm. Sová. S decibelměrem vybírá nejhlasitější výfuky a nejhlasitější aparatury. Ty kráso, ta by přetrhla i zlatý stránky. Ale v MP3, ne, v MP3, to by bylo... Parkou kočáry. Ahoj. Čau.
co jsme dostali? Dár? Dár. Zamávala tričkem nad hlavou, že jo? To v téhle soutěži bylo. A Vanda už je dole, už je nám spadl. Šárka se drží jako klíště. A ona se tu k tomu Bejkovi. A už je dole, už je dole. Škoda týmu pro rok 2016 a kalendář, na focení kalendáře čeká Šárku Lisovou.
tak se mi to
Vidět. Jo, tady je to na hraně, ale je tam. Všichni jste na hraně, veď? Je to na hraně, ale je tam, veď. Ale je tam? U nás to bane, ale zrovna. Tak Brás, krátko.
Máme nějaký houby? Závody, siesta, postupený grill. Na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. AD je 10, doufám, že už vás moc nepřijede. Jo, tam. Ebrová Kateřina. Fermiťák, Šritr Michal, Ebrová Kateřina. Nejhezčí Fabie. Předtím se umístil Novák Pavel. Ještě, že si to je kvůl Karla. Se vůbec nesoustředil. Já jsem si kameru.